Víkend mají lidé spojený s odpočinkem. To ale neplatí pro dobrovolné dělníky, kteří se rozhodli pomoci při rekonstrukci sokolovny ve Velkém Oseku. Co bylo prvním impulzem pro rekonstrukci této sokolovny? Tak vlastně přímo pro rekonstrukci sokolovny bylo asi ten bod, kdy jsme zrekonstruovali dole klub a postupně se nám začaly rodit děti a myšlenka o tom, že chátrající sokolovna by mohla trošičku fungovat jinak než jenom sklad pro jeden e-shop, takže vlastně to byl asi ten první impuls, co si pamatuju. No. Rekonstruovat začalo pár lidí, ale postupně se přidávali další, až se počet dostal na číslo 70. Oprava sokolovny trvá již rok a půl a členové Sokola rozhodně nezahálí. Udělali jsme sbírku na okna, který můžete vidět za mnou. Už vlastně jsou namontovaný, jsou krásný, jsou nový a na to se skládali přímo lidi, takže to bylo takový hezký. Další finanční prostředky na opravu dostali například od firmy TPCA, od obce Velký Osek či od místních dárců. I když většinu práce zastali právě dobrovolní pracovníci, tak se nevyhnuli ani opravám, které bylo nutné skonzultovat s odborníky. Krom toho, že jsme spoustu věcí konzultovali s lidma, co to dělají od fochu, tak i pár věcí složitějších, tak jsme si opravdu už museli najmout pár lidí, ale byl to zlomek, takže teď třeba dám příklad topení, to si prostě sami neuděláme, takže tam naštěstí díky mému bratranci, který to dělá, má partu lidí, tak to jsem nalítli udělat jakoby jenom za materiál a za vlastně kus guláše, když to tak řeknu. Za většinou práce ale stále stojí dobrovolníci. Tak já jsem chtěl si udělat i po Vaseku dobrý jméno a fascinovalo mě to tady, že lidi takhle dobrovolně jsou hodní a chtějí pomoct. Tak pro mě nejdůležitější asi bylo to, že se lidi sejdou a společně prostě si řeknou máknem a něco dokážeme. Osek už není úplně malá vesnice, nefunguje to tak, že úplně každý by se s každým znal. Poznali jsme takhle nový lidi, nový přátelé, spoustu jsme se toho naučili a to je pro mě takový to nejdůležitější. Jsem chtěl prostě někdy něco vybudovat, aby to v budoucnu dávalo i a stmelovalo jako nás všechny tady, protože nemáme si kolikrát kam jít na pivo nebo do hospody se nám nechce, ale tady si budeme něco, co doufám bude sloužit v budoucnu i pro naše děti. Částka, která byla prozatím využita na rekonstrukci, činí přibližně 1,5 milionu korun. Hlavní část budovy by měla být opravena na přelomu února a března. My se snažíme si držet to, že vlastně když už něco uděláme, tak si zatím stojíme. Takže i když tady třeba je něco křivý nebo není to úplně dokonalý, tak prostě víme, kdo to dělal, víme, že co na tom strávil. Radka Vilímová, Televize Kolín.